Ahoj všichni, já jsem Bright a já vás vítám u dnešního videa. No a jak si můžete všimnout, tak dneska začneme se stavbou naší pyramidy a okolí. Tak až to nebudu zdržovat, budu moc ráda za like a samozřejmě za odběr a jdeme na to. Jako první si samozřejmě musíme srovnat terén, aby se nám sem ta pyramida vůbec vešla. Já bych tady takhle postavila teda nějakou tu velkou pyramidu, takže potřebujeme najít střed. Dejme tomu, když by byl střed tady. Zarovnala jsem terén i na sousedním ostrově, protože mám v plánu tyhle dva ostrovy propojit a vytvořit jeden super písčitej poloostrov. Jako první jsem vytvořila takovou ústřední magistrálu, podle které se budu následně orientovat. Tak a teď už hurá na pyramidu. Jestli si říkáte, proč jsem začala od zhora, já sama nevím, ale říkala jsem si, že to bude asi lepší. Tak a došel mi písek, každopádně wow, to bude vypadat mega. A ještě teda udělám jednu věc a to je to, že tady takhle si udělám zlatý blok, který půjdu hodit úplně nahoru na vršek pyramidy. Tak, wow, to je super, wow. Vzpomněla jsem si, že Kilo nám ukazoval jednu takovou vychytávku pomocí zinku a teďkon ta pyramida podle mě vypadá ještě líp. Díky štědrýmu Marvexovi teď můžeme pokračovat dál ve stavbě pyramidy, protože mi věnoval asi 7 dvojtruhel písku, za což mu teda strašně moc děkuju. Mezitím, co tady budu stavět, tak bych vám ráda připomněla, že pokud ještě nemáte můj merch, tak budu moc ráda, pokud si ho koupíte. A pokud chcete, aby vám přišel do Vánoc, tak je právě ten nejvyšší čas. Lidi, gamer je na serveru a to znamená, jdeme mu odníst psa. Ach, trhá mi to srdce, tady s námi byl takovou dobu. Je tady, no jo, je tady kulišák jeden. Našla jsem totiž u sebe doma z nějakého důvodu gamerova psa a tak jsem se rozhodla, že mu ho přivezu. Tak, teďkon to bude docela hardcore. Žádný vodní creeper nám ho nesmí odbouchnout nebo spíš otrávit, takže lidi, držte palce, jdeme do finále. Protože tady se blížíme k výbušní zóně. Zatím dobrý, zatím dobrý. Zatím pes žije, paráda. Ahoj! A svědci Jehovy. Ano, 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 tady jsem přišla společně. Jehovisti? Tady máš v tělu. Nechci, nemám zájem. No ale to, hele, to, já jsem se nepřišla kvůli v těle. Hele, pojď za mnou, já jsem ti tady někoho přivezla. Můj ztracený pes. Jo, vůbec nevím, jak se jako ocitl u mě v ločce, ale byl tam třeba, nevím, od prvního dílu, co jsem se tam nastěhovala. No, hlavně ho tam někdo dal, já to nebyl. No já taky ne. Jsem tady měla úplně stresy z toho, že to, že mi ho odbouchnou ty creepři právě. Sakra, počkej. Já to dám sem. Krásný. Počkej, já ti dám. Můžeš si vybrat, tady je ta pedna úplně dole, tam jsou dvě ty, bílou anebo tmavou. Jo, tak já se vezmu bílou. Myslíš, že jde udělat ta fialová? Jsem neskoušel. Jo? O, tak počkat, tak to beru fialovou. Jo, počkej, jak to si beru domů. Počkej, nechci dát toho hafana do té fialové loďky, že ti to tady bude ladit i těm stromům. Jo, tak teoreticky asi jo, asi můžeš. Vezmeš si tu loď? Jo, počkej. Když ji vezmeš, tak on... Ne, ne. Já tady mám takovou jako zatím výstavu. Mám tady ptáka od toho, od Lipa. A našel jsem si pak globus. Ten ještě furt nemám, ty jo. No počkej, pojď za mnou. Jsi najezená? Ještě si dám čokoládku. Jsi čokoládku, mám od Marvexe. Ne, to je dobrý, já nejím sladký. Jo, takhle. Rozeběhneš se a skočíš do té vody, hele. A pojď. A tady jsou tři bedny, možná to tam budeš mít taky, Kilo to tady u mě našel, tady jedna. Globus, jo! No. Tyjo, tak to je super. Pojď nahoru, ať neumřeš. Počkej, ještě beru tady lapis.
ty máš tolik toho, jo? Jak to, že vydržíš tak dlouho? Dobrý. Jo. Tři srdíčka pryč. Ještě tam jsou další dvě bedny, tak good luck. Jo, děkuji, počkej. Jo, tak tady je jenom buried treasure. Ah! Wow, to vypadá jak taková emo kráva, když se pěláš na tu ofinu, koukni na ní. Jo, držím v ruce. já to prostě koukám dolů. Jo, počkej, ještě tady jsem ti přinesla tady pro dodžíka. Dvě kostičky, jsem se o něj starala dobře, tak ještě tady má nějaký mamlsky. Pro včeličku jsem teda nic nevzala, no. Hej, použiju na farmu ty kosti, ale děkuju. Ty máš farmu na kosti, nebo? Ne, to použiju. Když to použiješ, že máš farmu na kosti. Pejska jsme úspěšně předali a pokud přežiju tenhle útok od vodního creepera, tak půjdeme pokračovat se stavbou okolí. Útok jsem přežila, takže můžeme hezky v klidu pokračovat. No a když už tady máme hotovou pyramidu, tak se vrhneme na okolí. Napadlo mě, že by nemuselo být špatný kolem té magistrály přidat takovýhle kanály s vodou a ještě tady vysázet palmy, aby to vypadalo jako taková oáza. Tak wow, nějaký ten základ tady už máme, ale teď se budeme podívat na nějaké novinky, které tady jsem si pro vás připravila. Jo a určitě mi můžete napsat, jaká palma podle vás vypadá nejlíp, jestli ta rovná, nebo ta nakloněná ven, nebo ta nakloněná dovnitř, nebo ta nakloněná na stranu. Ono samozřejmě časem, já jsem si vlastně udělala bone meal ze všech kostí, co jsem měla a už ho máme opravdu málo, takže potom třeba jsem zjistila, že Kolo má spawner na kostlivce, takže bychom se nějak domluvili, mrk, tak bych si mohla koupit třeba nějaký, já nevím, 200 taky kostí a prostě to tady zkusit vybounmealovat nebo to postavit ručně. To ještě uvidíme a určitě mi napište, co podle vás vypadá nejlíp. Jedna z novinek, co tady máme, jsou poštovní schránky. Tady tou schránkou můžete odesílat komukoliv cokoliv, takže třeba tady takhle potom dáte nějaký item, napíšete nějakou zprávu a můžete komukoliv odeslat. Když vám to někdo odešle, tak vám přijde vlastně upozornění, taková pacička, že máte mail, Kilo mi to ještě vylepšil tady mávajícím paňáčkem a potom v tom mailboxu máte balíčky. Koukám, že tady máme docela dost, takže si je budeme hezky pootvírat. Máme tady jako první balíček od Citrona. Pozdrav z trpasličího království Morie. Dostali jsme Lembas. Mňam, jo, tak to děkuji, to si určitě potom dáme. Potom od Marvexe. Wow, to do vás taky Ironu, jo, děkuji Marve. Já vím, že jsme se o tom bavili, ale ani nevím, že jsem to poslal, jo, děkuji. Potom Kilo mi poslal, posílám loop z našeho společného dobrodružstva, pas a pusu Kilo. Jo, on mi vzal ty banery. Jo, o můj bože, děkuji. Protože my jsme byli totiž s Kelem na streamu v jedné pyramidě, která byla plná takových záhadných úkolů, ale na to se podíváme až v dalším videjku. Teď, když ještě jdeme rozbalovat, máme tady balíček zase od Kela. Ahoj, objav nových kvetů. Tě po 6 kusů musí sbírat nožnicami pat a pusu Kelo. Wow, to jsem viděla. A to jsem nevěděla, že to jde sbírat. O můj bože. Lidi, tak asi vím, čím si vyzdobíme pyramidu. O můj bože. Tím by se dalo hodně dekorovat. Wow. A ještě když si udělám nůžky, tak je tím teda můžu sbírat. Já je fakt můžu prostě namnožit. No tak to je paráda. Tak to tady to určitě někam zakomponujeme, protože to je taková nenásilná forma, jakoby jak tady dát tu růžovou barvu. Ty květy vypadají fakt pěkně, Kilo, děkuju.
za takový úžasný objev. To je fakt paráda. Jinak já si budu muset udělat konečně nějaký větší truhly, jelikož tady už fakt nemám místo. Takže dootevřeme si poslední balíček. A to je zase od Marvexe. Co pak nám tady posílá? Trident, jo, to je ten, jak se mě ptal, tak super, máme Trident, o můj bože, děkuji. Takže to si hodíme takhle. To drží jako teda pěkně. Jinak nechápu, proč mi tady zůstávají otevřený bedny, nevím, asi tady mám nějakou černou magii, nějakou kledbu tady faraonovu. Ale my si teďkon uděláme ultra special čestky, který jsem viděla u Gamera. A to jsou tyto ironové nebo zlatý čestky, já teda nevím, o kolik jakoby to udělá víc místa. Takže to samozřejmě vyzkoušíme. OK, to se vyplatí dělat ty ironový, to je super. Jakmile jsem si i já vykraftila tyhle úžasné truhly, tak mi to nedalo a musela jsem se začít třídit sklad. Paráda. Oh můj bože, to je skvělá dekorace. Tak to počkat, to si hodím takhle k enchantingu. Takhle vyštosovaný knížky, můj bože, to je dokonalý. Tak, wow, to je super. Další věc, kterou bych chtěla udělat je, jelikož jsme byli v Nedru, tak je portal. Tak, boom, let's go, máme tady portál. Tak schválně, jaký budeme mít spawn? V tom modrém, tady už někdo byl. Tady někdo už chodil těžit. Nebo to vypadá na nějakou dálnici tady. Co to je za dálnice? My jsme kousíček od spawnu. Tady je spawn. Tak to bych si potom mohla propojit tudyma nějak na spawn, abych mohla chodit nedrem. Protože to bude rozhodně mnohem víc rychlejší než... A tady už jsou totiž nějaký cestičky. To možná to čas i povede na spawn. Jo, jasně. Tady to totiž je hlavní cesta na spawn. No tak to já se rovnou skočím pro nějaký bloky a půjdu si tady to propojit. Tak, super. No a rovnou teda využijeme tyto našeho portálu a půjdeme se podívat na spawn. Doufám teda, že jsem to pochopila dobře, že tady to je dálnice na spawn. Tady se už někdo napojuje asi. Tady jsme u Vitrskeletona! Dobrý. Tady jsme u Marvexe vlastně. A já si vezmu tu ruku, ať mám mnohem větší dosah. Tak to je super, jak to budeme chodit k Marvovi a na spawn tudy, to je fakt rychlovka úplně. Moment, spawn je tady nahoře, myslím, ne? Zjistila jsem, že žádná cesta na spawn nevede a tak jsem to vzala do svých rukou a postavila tady takovou krásnou dálnici přímo k portálu. Tak jdeme na spawn. Koukám, že on už tady, Moon, udělal totiž dálnici. Já vám to nebudu spoilerovat. Dálnice zatvorená, otváraní je za chvíli. Moon, Maty, Bigge, Tsuki, Davik, tyjo, wow, to vypadá fakt hustě. Shop se to poslední měsíc, Eru Shop. No já přemýšlím, my bychom se měli zabrat i tady nějakou parcelu na shop, protože tady bude Tsuki Shop. Možná by to chtělo postavit co nejdřív, tak já to postavím tady vedle tichý pošty. Ano, slyšíte správně. Tady na serveru je tichá pošta. On už to vysvětloval ve videu Kelo a budete vysvětlat určitě i Maty, který to určitě vysvětlí líp jak já. Ale to jsem tak pochopila, tak hra bude spočívat v tom, že na serveru je jedna knížka, která je jakoby ta tichá pošta a vaším úkolem je to vždy nepozorovaně předat nějakému náhodnému hráči, který je ovšem tady zapsaný na knize zúčastněných. Pokud si toho ten dotyčný všimne, tak máte smůlu a musíte ji předat někomu jinému, nemůžete už tomu dotyčnému. Pokud ji dostanete tu knihu, tak v té knize máte napsané od toho předchozího majitele, jakým způsobem musíte tu knihu předat, například z dýni na hlavě, nebo že musíte chodit pospátku, nebo je musíte mluvit pospátku. Takže potom, kdybychom ji náhodou dostali, tak musíme vymyslet úplně nějaký ultra special těžký úkol pro toho, kdo ji bude předávat dál. Naštěstí, já tu knihu zatím nedostala, ani nevím u koho momentálně je, naštěstí u nás není, takže to je dobrý. A já se tady půjdu vytyčit nějaký místečko na šopík.
Tak a máme tady egyptské suvenýry a drogérie. Pride. Tyjo, paráda. A samotný obchod si postavíme potom někdy příště. Tak jo, tak to bude pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Budu moc ráda za like a samozřejmě za odběr. No a v dalším videu nás toho čeká opravdu hodně. Tak jo, mějte se krásně, uvidíme se příště. Zatím ahoj.